intro. Du, badu, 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 badu. Můžete mi vysvětlit, proč všichni se mě, když jsem dostala piano, kurva ptali, jestli na to umím hrát. Kurva, teď jsem to dostala, tak jsem, když jsem ho předtím asi neměla, jak jsem mohla umět hrát na piano? Ok, něco umím, jo, na piano. Já jsem vlastně viděla TikTok typky, která říkala, že bychom se jako neměli nechávat diagnostikovat jako lidma po internetu. Ale mi jednou nějaký prostě chlap napsal, že prý si myslí, že mám asi rakovinu nohou a že bych mu měla jako poslat fotky nohou. Tak jsem mu je poslala a on mi napsal, že to je v pohodě, že naštěstí rakovinu nohy nemám. Takže jako nevím jak vám, ale mi to fakt jako pomohlo. Já jsem měla zákazníky, jo, v mojí minulé práci. A prostě mi tak došlo, že ženy nikdy nebudou vědět, jak velké budou ryby. Protože ona přišla jako se svým přítelem a zase klasická prostě nechápou, že ancistrusové jako vyrostou, prostě vyrostou, jo? Tihle sice jenom do 15 cm. A já na ní, že ano. Avšak nebudou tak velcí, ne? A já říkám, no budou mi tak 15 cm, ona to není tak moc. A já ukážu jako, že 15 cm. A ona vypadá úplně zmateně. Já si myslím, že ona si myslí, že 15 cm je asi tolik. Takže chápete, co tím jako myslím? Prostě ženy kvůli mužům jim nedojde, jak velké ryby budou. Ještě minulý rok, vlastně před Vánocema, jsem byla v práci, jo, a prostě jsem si na 23. chtěla jít koupit citron, prostě jako do pití, jo. Já tam jdu, vole, na samoobslužné pokladni. Jeden citron v ruce, jdu a najednou typek s plným vozíkem, to prostě přede mě jako se to, a teď se vezme, otočí se, podívá se na mě, podívá se na ten můj jeden citron a řekne: paní, vy máte jenom jeden citron, tak já vás pustím. A já uve. Tak dík jako. Chivalry will never die. By the way, jsem teprve 2 měsíce v nové práci a už mi někdo pohrozil, že mi tam zmlátí, jo? Protože jsem mu řekla, že mě nedělá zprosta gesta. Takže jestli chcete preventovat jakoby tuhle situaci u mě v budoucnosti, abych mohla pracovat jako youtuber, co postuje sračka videa, tak musíte dát like na tohle video. Dejte nějaký komentář, klidně třeba emoji zajíce, to je jedno. A jestli se vám fakt video líbilo, tak ho můžete sdílet. Ale prosím fakt ten like, dejte komentář, protože algoritmus je zlý. A dokonce musíte koukat video, jo? Jinak mě to zmlatí. Víš co, teď to byla 2 měsíce in, to byla výhruška, ale kdybych musela pracovat třeba 2 roky, prosím vás, ne. Dejte like, prosím. Mi občas přišlo, že ti lidi v obchodě si požádají o tašku až potom, co zaplatí, aby za ně nemuseli dávat tu 1 korunu, jo? A prostě jsem tam měla typka, co platil 1000 za ryby, jo? On mi to zaplatil, podívá se na mě, že a může dostat tašku? Až potom, co zaplatil. No a já na něho, že to bude koruna. A on, no já mám jenom kartu, tak je beru, jako Sigma samec se mu podívám do očí, naťukám tam tu 1 korunu a říkám, tak můžete. Já se teda musím přiznat, že já 100% věřím na osud, protože já jsem šla jenom domů, jo? A mi vypadla prostě krabička z tašky, tak jsem pro ní šla, zvedla se mi a teď vidí, že tam je pichavka a šlapla jsem na ní. A byl to dobrý zážitek, takže osud 100% reálný. Já jsem prostě jednou pomáhala paním dát kufr do vlaku a oni, že počkej na nějakého silného muže a já na ně. Paní, já jsem silný muž, tak jsem za ten kufr, který vůbec nebyl těžký, dala jsem jim to do toho vlaku a jak jsem jim to tam dala, tak jsem jako vylezla a oni na mě, že ty jo, my jsme taky kdysi bývali takové silné, ale takovou prdelku jsme neměli a já jenom. Mám tady takový story time a je to trošku jako trapné, ale prostě... No, já to prostě řeknu. Já jsem jela z obchodu a měla jsem jakoby sebou takový ten pack kapesníku, ne jako ty ten, co vytahujete, ale tam je těch 10 prostě, no chápete, co myslím? A já jdu a já jsem tak měla dané tak nebezpečně prostě, protože jsem neměla místo. A měla jsem sluchátka, to jsem asi nic neslyšela, ale po cestě vypadly a do busu se mnou nastoupil nějaký prostě postižený pan, který je držel v ruce a úplně vypadal úplně šťastně, že kurva, co jsem to našel na tom. A já na něho, že jej, děkuju, mi ty kapesníky asi vypadly, vy jste hodný, že jste je zvedl. A on se na mě tak podíval prostě úplně, že no asi jo, kurva, on za mnou šel celou cestu. On si úplně myslel, jaký úplně devious lik našel, že prostě mám kapesníky super, ale oni byli, víte co, jako,
Chápete, ale já jsem měla fakt strašnou rýmu a prostě jsem ji nemohla jako nechat, já jsem ji kurva potřebovala. Ale cítím se trošku jako blbě, chápete, jako víte co, jako prostě mi vypadly, jo, ale kurva, normální člověk by mi je dal, že, ale on vypadal, že on si je pak chtěl nechat, prostě devious lick, veď co jsem to tu, teď to vypadlo, teď je to moje, skvělé prostě, a já jsem mu úplně zkazila, celý den ono kurva byly moje. Lidi, co z celé té stránky, jako třeba Kaufland, prostě jsou podle mě NPCčka. Jako proč sleduješ Kaufland? Co může kurva Kaufland přidat? Fotku v plavkách? Ne. Tak proč? Neříkejte prosím nikomu, že pěstuji trávu. Jsem si chtěla dát besipky, ale pak jsem si vzpomněla, že mě s nima podváděl můj ex. Já jsem prostě uviděla jako časopis a tam byl prostě takový zajíček na obalu, tak jsem ten časopis vzala, abych si to mohla vystřihnout. A já jsem chtěla, aby tam jako bylo i trošku prostě toho dole, jo? Jenomže teďka, jak jsem to vystřihla, tak to vypadá, že ten králíček je Jakub Wagner, král mezi rybáři. A nebo králík mezi rybáři. Fuj. Stejně nechápu, co je tak speciálního na Flemingovi. Já si vytvářím penicilin každý den. Proč omývám tenhle podezřelý kávem teplou vodu mezi tím, co na tebe myslím? Don't worry about it. Barvej, tady tohle je safe space pro fanoušky Šopaholika Adel, ale fakt jako lidi, co jí sledují na ironicky, co jsem já, jo? Teď se ale jdeme pojít na video, mi to zmatlo, to video. Ono je prostě takové. Ono je to... Zatička, dlouho, jako já jsem se úplně... Video. A chodilo by na Instagram do zpráv, že chcete nové video, kdy bude nové video. No, tak tady máme... To je úplně nejvíc zmatoucí video, jo? Které kdy přidala. Kaufla, nejlepší ceny na trhu. To je nešťastná. A máme tady Otávia, zlaté spekulky, spekulce služenky. Ona je úplně šťastná. Ona je úplně crazy, kdo dáme pana. Otávia, kterou zdravím, když budete chtít spolupráci, bránit se nebudu. Budu velice rád, když se mi ozvete. Jen do nich, jen do nich. Dobré. Zatím jako je v pohodě video, jo? Ale co mě úplně prostě úplně... To mě úplně zmatlo. Dobré už to je. Dobré, nech to už tak. Dobré. Ale dobré to je. Dobré to je. Dobré. Už to plně. Říkám. Tak, to je s takovým dalším podělaným sáčkem. Já to říkala jedno na jednom videu Matěj 016. Taky řeknu, balej do milion sáčku. To video jsem neviděla. No. To je tím v pohodě, jo? Šmakuje. Test šmakuje. Šmakuje, to je docela vtipný, že Opávia, to se mi docela zklamalo, protože Opávia udělali to samé, co už tady na trhu je, jenom se to nejde od Opávia, ale je to od značky Lotus a je to úplně stejná chuť, úplně na stejný způsob chutí jako, takže já to nevím, co si tím chtěli dokázat. Ono to je jenom jiný tvar to má, ale to od značky Opávia, ale jak to chutná úplně stejně jako Lotusky ty kávy. Takže já to nevím, co si tímhle tím chtěli dokázat, že značka udělá to stejný, co udělali Lotus, jako nechápu. Jako na jednu stranu vám děkuju, ale chutově je úplně jako Lotus ke kávě, takže jako za mě to má 8 bodů za mě. Za mě 8 bodů ty dva body dolů za to, že jste udělali něco, co už na trhu dávno je a je to od značky Lotus. Takže jako žádná novinka, já jsem myslela, že to je nějaká novinka, kterou vám tady představím. Jako pokud máte rádi Lotusky, tak si to kupte, že jo, ale jinak je to na stejný
na stejný způsob pohůsek. Tady máte tohleto, já to už nechci vidět, až já se neukazuju, konec. Čau, do příštího videa. No, takže to by byl unboxing, taková legrace. Unboxing těchto sušenek. Každopádně... No, to mi nedošlo, počkej, jak ona to řekla poprvé. Prostě to je... Jestli jako chtěla vidět prdel z toho, že prostě jaký tam jsou changes, jako víš, že ona že mňám a potom vysvině jedny a ona řekne, že to je sranda a to mi došlo až teďka. Ale prostě to bylo takový emocionální to je tak emocionální rollercoaster, jako jednou je to chutná a pak je naštěstí z toho, že... Skvělé video, miluju. Leaving already? See you next time then. Don't make me wait too long though.